Kamera první Boleslavské nechyběla na další slavnostní promoci studentů ve slavnostní síni vzdělávacího centra Škoda Auto na Karmeli. Tito studenti měli různé obory. Dnes jsme už tady na třetí rundě. Ty první dvě byly bakalářského studia, tady celkem končilo 42 studentů v oboru ekonomika a management. A teď v téhle té třetí je jich 22 a končí magisterský obor, taky ekonomika a management. A mají různé obory, mají globální ekonomika a marketing, globální ekonomika, právo, globální ekonomika, podnikání. Dvě studentky dokázaly dokonce odpromovat s vyznamenáním. Hračka to prý ale rozhodně nebyla. Já si myslím, že pro mě bylo nejhůř hned ze začátku, že než se člověk přizpůsobí jako úrovni, která je na škole, tak prostě je to o zvyku. No. Takže pro mě byl vlastně nejhorší první semestr. Jste měla kombinované studium, co přesně to znamená? No, že chodíte do školy vlastně o víkendech, není to každý víkend, je to třeba 7 víkendů do půl roka a zbytek máte vlastně volno na práci, nebo já v mém případě teda na děti, protože já jsem na mateřský. Kam povedou vaše další kroky, prozradíte? No tak zajímám se o práci ve Škoda Auto, ale myslím si, že tam teď situace zrovna není příliš otevřená, že nenabírají lidi, takže budu hledat práci v oboru určitě, marketingu. Hračka to rozhodně nebyla a nejhůř bylo asi v těch semestrech, kdy jsem musela studovat víc, než se ode mě očekávalo, protože jsem chtěla vyjet do zahraničí a pak jsem to musela všechno dohánět, tak tam bylo nejhůř. Rozraďte nám, kam povedou vaše další kroky. To ještě není úplně jisté, ale mám něco rozjednaného a bude to v Česku. Promoci studentů si tradičně nenechali ujít rodinní příslušníci, kamarádi a podobně. David Klesa, první Boleslavská.